Čau lidi, tady je další ochutnávka jídla a jsem tady s mým bratrancem. Čau, já jsem Zachyč. Tak, teď zkoušíme tyhle bonbony. Tak. Já se bojím, protože jsou citronový a vím, že to bude kyselý. Ale tyhle věci jsem já nikdy nezkoušel, nevím, co Zachyč. Já možná. Koukejte, takovýhle. Ven, ty to nastřihlo. Teď promiň. Tak, tady je citronový bonbon a tak. 3, 2, 1, teď. Mňám, to není vůbec kyselý. Je to takový sladký. Proto to bylo v obalách. Fakt. Jo. U mě ne. Tak ti vaši dělali bonbon. Jo. A few moments later. Další. Počkej. Bum prásk. Tak. Sakra. Takže teď je to Nějaký bus. To, to je krásem, tak. nevím. To. Takže já mám rozdělat často. Koukejte. No koukejte, jak to tam je hnusný. No tak. Mňam. Je to hnusný. Ale je to dobrý, vypadá to hnusně. No po těch bonbonech je to úplně divný, že jsem chtěl dát na konec. Že je chtěl dát na konec. No. Jakolik bys tomu dal? Tak třeba 6 z 5. To je 10, to říkáš, že to je takhle hodnotný. 6 z 10 teda. Tak já třeba 8 je to dobrá svačina, 8 z 10. Tak se shodneme na 7 z 10. Tak jo. Tak se... Červené bonbony! Myslím, že nemoc kusou. No, takovýhle gumový medvíci. Jo, to není od Hariba. Aha, ono tak vypadalo to za. Prosím tě, teda si dožvejte. 335 kalorií na 100 gramů, takže teď to má 670 kalorií. Všechno. 670. Nevím. 6. Takhle jsme na vodu, za chvilku budeme mít to nějaký pitíčko. Takhle. Tak ještě Ferdi. Počkat, koukej, takhle. Koukejte, takhle. Se otevírají. To je tady zadělat. Takhle normálně se to rozdělává. No, takže Takže tyhle medvíci. ty vole. Dobrý, ukážeme na kameru medvídky. A když je necháte tyto dlouho ve vodě spíš celou noc, tak je budete mít obří. Ne. Nechám to celý video. To je takhle krátkou chvilku na okna. A co když jo? Je to nebo na lovníku. Tak jo. Tomuhle dáváme klasik 5 z 10. No, to je hodinový třeba 9 z 10. Tak jo. Ale já bych se ještě dal, bude fakt mi to chuť. Tada! Tak koukejte tady na tyhle strážnické brambůrky. Takhle, dobrý. Tak jo, jdeme ochutnávat. Takhle, takže já ti dám takhle. Takže ty bramborky vypadají takhle. Já mám Pringlesku. No, pojď to. No, normálně. Silaninový prostě, ok? Takhle. Jak, není, je to není, počkej. Dobrý, tak 3, 2, 1. Chutná. Jo. Tak to je jak normální bohemky.
já měl brambůrku, jak vypadala jako Pringles. A to se podívejte na video. Ochutnávka z věcí z Billy. Okay. Takže. Spíš ochutnávka věcí z Billy. Už se trošku navoknilo. Koukejte. Koukejte. No. Tady ta kamera ale dobře zaostřuje. Tak. Takže tohle je ochutnávka jen Pringles. A už se blížíme fakt ke konci. Tuhle je před... Tak to takhle. Rychle. Udělat to... Koukejte. Tak pojď. Dej mi ten menší. Můžeme to pak si Na tohle jsem fakt musel čekat. Když tam není ani skoro marmeláda. Tak počkej, tak si vezmeme marmeládu. No, má to. Ukážeš tam? Koukej, jak to si na to dají. Menu, počkej, ukážu. Domácí menínková marmeláda. Počkej, dej mi na to. Marmeládu? Ale trošku. Jo, to je broskovová, mám pocit. Menínková. Pane bože, já vím, že se možná i pobleš. Tak fajn. Je to dobrý? Ne. Já to vůbec nesvětím tu bramburku, ale vím tu marmeládu. Vidíte, jak se tyhle strážnické nevyplatí? V tom není v tady tom vůbec jiná chuť. Je, ale skoro ta marmeláda to prostě přebere. Ale jako malinká. To lepší? Čekáte, musím dát. Já třeba vůbec necítím teď tu marmeládu. Tak. Nám. Tak počkej, musíme vypít tu vodu, pak na to pitíčko, aby jsme to... Tak čeká, já to vypiju, nabíme. Pak tady. Pak ohrnuj ten první. Počkej, ohrnuj normálně ten první a pak s tou marmeládou, kolik bylo lepší. Tak. Bylo to... Perníku dávám samotnému, snad jste viděli, malinký kousek té marmelády, tak to bylo úplně blé. Tomu dávám 1 z 10. A s marmeládou tomu dávám 10 z 10. Tak jo, počkej. Vypijeme to. A poslední věc. Poslední věc. Tenhle relax pitíčko. Bless McQueen. Dal 3. Dobrý, no. Burák. Tak, počkej. Počkej. Jo, nahrává se to. Měl jsem pocit, že jsem to omylem nezapl tu kameru, takže jsme tady mluvili sami pro sebe. Dám to všechno k tobě a pak se napijeme, ne? Já to udělám jinak. Já to ustřihnu. Jo, no, nebo takhle. Ty vole. Píp. Dobrý. Jaj! Já jsem vucas. Teda. Ne? Tak, to je hodný.
Tady to vypadá hodně, že je to bordel. To Dobrý. vypadá jako krev. Doslova. A jak to voní? Jak to voní? Počkat, voní to Hodně dobře. hodně dobře a nedokážu to popsat. A vím, tak jako jeho dá jablko, počkej, já ho pomadá, dám- je tam i brosu. Já ho dám jako první. Hele, mě vyrostl ten média trošku. Dělej pej. Koukejte, můj média 3000. Dělej, než se vybije kamera. Ble. Tak piju. Tak Dám. kolik tomu dáváš? 10 z 10. Počkej. Já tak 9,5 z 10. Čekaj, mám ti nachsal se. Takže dejte odběr a like A když tak A- napište nějaký, počkej, a napište nějaký vtipný komentář, pro TikTok, a nebo co bychom měli dělat. pro YouTube algoritmus, no. Jak my už končíme, tak čau.